Dobrý den. Dámy a pánové, nejsem v Novém Boru poprvé. Slyšel jsem o problémech s vaším hřbitovem a byl jsem se na něj podívat. Vedení vašeho města mělo tu odvahu, nechci-li říci drzost, postavit pomník, na němž je vyryto jméno příslušníka SS. Na místních nástěnkách se poměrně často objevuje právě tvrzení, vy jste se vedle třeba tak politických S, jako je paní Bobošíková, postavil za jednoznačně odstranění toho pomníku. Jsem pro zachování pomníku, změnu textu, ale já si myslím, že jste snad moji odpověď slyšela a že není nutné, abych vám ji vytrvale opakoval. Tak ještě bych tady doplnil krátce to zeptat. Já bych odpověděl, mladé skutečně šepsové, které se týká o nástěnku, kterou tady mám já. Jedná se tam proti Komerční bance a tam byl přesně citát tady našeho předsedy Miloše Zemana o těch textech nebo o žádném odstranění. Jenom nástěnku tady takhle neznám, protože se ho přesleduju, tak si myslím, že se opět mílí, jako se mílí o těch událostech, které se tady odehrály v roce 1945. Lidce je lidské, ale inteligenta poznáte od hlupáka podle toho, že své omyly občas přizná. Nechme pomníkem nástěnkou. Děkujeme za úvodní slovo. A teď, pane předsedo, bych vás upozornil na to, že místní členové STOZ by vás rádi oficiálně přivítali. Jednu skleničku denně prý.